a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji uctivě, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji uctivě, dámy a pánové. Tenhle díl je výjimečný v tom, že ho točíme v týdenním předstihu, což je u nás nezvyklý. My ho točíme vždycky večer na druhý den, ale tady v rámci taky koordinace s akcemi divadla, které byly plánované, točíme dneska v týdenním předstihu, což v dnešní době znamená, že nemůžete vůbec mluvit o něčem, co je aktuální, protože nemůžete vědět, co za týden bude. Jediné, co jsme si celkem jistí, že pořád bude pandemie, a můžeme doufat, že čísla už tolik neporostou a podobně. To se nám stalo součástí každodenní hitparády, jaký jsou čísla a tak dále. A já jsem nedávno si jenom tak cvičně projel na Facebooku takový ty věštce a proroky, co říkají, o co vlastně jde, že nejde o pandemii, ale že nějaký uzurpátoři chtějí ovládat svět a tak dále. A to, když projedete, to jsou videa, ty lidi jsou ohromně přesvědčí, v ruce mají knihy, ukazují, tenhle to píše, pak je člověk, na něj ukazují, ten má fous, je to mudrc od pohledu. A on vám řekne, že to ví a že to poznal a že to ví už dávno a tak dále. Další říkají, že jde o to, jak to Gates nakombinoval, že ten virus 6 let připravoval, než ho mezi nás pustil. A já jsem si to prohlížel a ta přesvědčivost, náruživost a intenzita toho sdělování mě fascinovala, protože jsem si říkal, že z toho je cítit ta ohromná energie a vůle přesvědčit, a že to jistě hodně lidí přesvědčí. Já sám jsem si pro sebe zvolil takový recept, že já se tomu už vyhejbám, protože já tomu samozřejmě taky tak nerozumím. Dokonce si dávám pozor i na to, abych nepodlehl jednoznačně jakýkoliv teorii, jakýkoliv. A soustředím se svým způsobem sobecky na vlastní bezpečí, protože si říkám, že by byla škoda, kdybych zrovna tohle nepřežil. Stejně tak, jako mě pobavilo svým způsobem, když třeba americký prezident Trump vyšel z nemocnice a řekne americkému lidu, že koronavirus se nemusí bát. Já bych řekl, no, když si to přežil, tak ne. No, ty, co to nepřežili, už se ho taky nebojí. Jako nehledejme někde nějaký nový objev, je to vlastně pro většinu z nás něco neznámého a myslím si, že bychom měli být opatrní v těch rozhodnutí. A druhá věc je, je-li třeba aspoň částečně prokázaný, že ta rouška neubližuje, tak je dobrý si ji dát, i když je to odporný a leze to na nervy, protože určitě tím nepácháme zlo. Řada jiných věcí může dokonce zlo páchat. Takže jemně, opatrně a hlavně pozor, jak já říkám, fake news jsou všechny news už. Radil to dokonce jeden z těch kosmonautů, co jsem ho na začátku studoval. Nesledujte zprávy. To bych neřekl, sledujte je, ale velmi rezervovaně.